A nazdar všichni. Ahoj. Zase se vítáme u našeho drobného zpravodajství. Neustále pracujeme na našem videokurzu výkladu tarotových karet. Takže v podstatě jako ten kurz, který už byl hotový asi před 10 lety a který máme v nabídce, tak ještě jako vkládáme vlastně do toho útvaru videí. No. Práce je to jak na kostele, poněvadž vlastně pojednáváme o každé kartě a celkově o výkladu, ale jako se to bude zajímavé, že to bude i vidět, takže to nebude jedině nebo jenom v textu. No, dneska jsem zrovna přemýšlel, víš, jako když je třeba, já nevím, takový jako konkurenční boj mezi různýma lidma, tak jako co je taková jako největší zbraň vždycky? Peníze. Peníze, samozřejmě, a? Známosti. Známosti, samozřejmě, jo, a s těma penězma vždycky souvisí čas. No, jo, a vlastně jako takový největší boj je vlastně o to, té druhé straně vlastně ukrást jako čas. No, to znamená, že ty, když se ti vlastně podaří uzmout tu pozornost, co má jako vlastně protivník a strhnout ji na sebe, takže vlastně v tu chvíli jakoby vítězíš. No, to znamená, že samozřejmě my můžeme mít jako nějakou konkurenci nebo nějaký lidi, kteří se domnívají, že jsou naší konkurencí, a když oni budou čumět na nás, tak vlastně jako ztrácejí svůj čas a my v tu chvíli vítězíme. Když se jim podaří, aby nás zaujali a čuměli jsme na ně, takže se vítězí oni. To je taková docela zajímavá věc jako s tímhletím. No, to znamená, že vlastně jako všichni jako zpěváci, herci, lidi, co vystupují, tak se tě vlastně jako snaží obrát o tvůj čas. No, a vlastně to takhle probíhá už od narození. Dítě narodí, teďka výchova, škola, jo, různý zájmy, kroužky, práce, jo, vzdělání, jako všichni se snaží ti jako sebrat čas, protože ten čas je tvůj život. Jo. No a my zrovna tak jako krademe teď čas jako těch lidí, co se koukají na tohleto video. Takže zase, aby jsme nebyli takový nějaký krutovládci, takže radši skončíme, mějte se, uvidíme se zase zítra, čau.